Přátelé, krásný den, vítejte u dnešního videa a dneska se spolu podíváme na takové moje podzimní topky a stopky. Já jsem teďko topky a stopky asi 2 měsíce netočila, protože jsem si říkala, že každý měsíc zdá se mi, že vás to nudí. Takže jsem to chtěla lehce jako ozvláštně třeba vlogama a tak, ale pochopitelně teďko na podzim. Tady mám spoustu kosmetických oblíbenců, který bych vám chtěla ukázat a spoustu taky věcí, který mi nesedly. Já bych začala péčí o pleť. Bude toho opravdu hodně, velký kafe, pohodlně se usaďte, jdeme na to. První věc, kterou vám chci říct a kterou vám chci ukázat, tak samozřejmě je ta, že stále používám Kanef Effect neboli Kanef by Petra pečující sérum s kyselinou hyaluronovou, s retinolem, hydratační, protivrázkový, fantastický, zvláště teďko na podzim a na zimu a na to pochopitelně rozjasňující krém z CBD, který je taky skvělý. Opět kyselina hyaluronová, vitamíny, skvalán, ceramidy, opravdu výborná věc. Ale my máme s Lenkou novinku, která bude online a bude se dát koupit asi během 14 dnů cca. A to je tento pleťový olej. Je to luxusní pleťový olejček, který je anti-age, hydratační, obsahuje směs účinných látek a směs olejů. Právě tedy v tomto olejíčku je olej z melounových jader, je tam olej švestkový, díky kterému to teda ale absolutně fantasticky voní. Je tam skvalán, je tam vitamín E a je to olej, který je právě nabitý vitamíny, antioxidanty a látkami, které hydratují pleť. Ideální je nanést si tento olejíček třeba na tonizovanou pleť nebo na pleťovou mlhu a hezky zapracovat. Ale já ho teda používám právě nejraději pod make-up, kdy si dám ráno tady tuhletu péči a jdu se líčit a dám si pod make-up tohle, protože já už potřebuju, aby ta moje pokožka byla více jakoby hydratovaná, taková kluská, nebo jak to říct, a chci, aby hezky ten make-up potom se do té pleti vpil a to právě mi ten olejček zajistí takovou pěknou, hydratovanou, kluskou trošičku jakoby bázi. Takže pod make-up na suchou pleť je taky výborný. Tak to jsem vám chtěla ukázat, že používám, ale vy jste viděli vzorečky už někdy možná na jaře a já už jsem všechny samozřejmě vypotřebovala a tohleto tedy už potom je finální balení, který, jak vidíte, je taky samo o sobě luxusní a opět je to takhle tedy s těmi zlatými prvky, jak se zvyklí. No ale já tady samozřejmě nejsem jenom od toho, abych si přihřívala polívčičku, ale taky od toho, abych vám ukázala další moje objevy z pečující kosmetiky. Jednak je to teda Charlotte Tilbury Magic Cream, který já jsem si vytočila v kole štěstí, když jsme byli na Sephora v Paříži. A já už jsem ho dlouho chtěla vyzkoušet, protože Charlotte má výbornou pečující kosmetiku právě i pro zralou pleť. A musím říct jednu věc, i ten krém je úžasný. Je to hydratační krém, který má SPF 15, je takovej hutnější, takže je výborný pro pleť, která je suchá, fakt hezky ji tak jako vypíná, formuje. Prostě za mě super, určitě si pořídím celý balení. Když jsem u té Sephory, tak jsem dostala jako dáreček, tam na mě čekal na hotelu právě na té Sephory nějaký produkty a tyhle ty bych vám chtěla ukázat, protože toto je sérum ze Sephora Collection s C-čkem, E-čkem, 7% vitamínu C a vitamín E. Je to hydratační, rozjasňující sérum a je úplně skvělý. Krásně opravdu tu pleť zhydratuje, hezky se vpije, je velmi, bych řekla, účinný, hlavně C-čko, E-čko, antioxidanty, velmi silný, to já mám hodně ráda, 98% složek přírodního původu. No a potom tady mám Sephora kyselina hyaluronová, hydratační krém, který je takový lehčí, All Day Hydrator, Hydrate and Glow, 96% přírodních složek. Tohle je krém, který se velmi dobře vsakuje, ale fakt taky viditelně hydratuje. Já ho mám velmi ráda, je takový lehčí teda, takže opět já spíše bych ho dala na den pro tu suší pleť a na to třeba nějaký ten olejček, jo. Samozřejmě já vám nenutím tento Kanef Effect, já třeba používám i tento marakujový od Tartu, ten už taky ode mě znáte, ale on fakt hodně rychle oxiduje, tohle je velká butela, která neoxiduje, takže za mě tento je, tenhle ten je takový jako hutnější a více oxiduje, takže rychleji spotřebovat. Tenhle je takovej ne tak hutnej zdaleka, je velmi jako lehonkej,
a hodí se pro více typů pleti. Ten tár bych dala fakt jenom pro extra suchou. Co já používám ale na noc, tak to jsou tyhle ty produkty, které vám chci taky ukázat. Tohle seženete v Sephoře, to je Pixi by Petra, značka, o který jsem dělala celý video, taky jsem mluvila o tomto krému, je to tedy Rose Ceramid Cream a je vynikající. Opravdu je to takový hutnější krém, který zase vyživuje pleť, dodává jí vláhu a fakt je skvělej pro mě na podzim i na zimu. Je to taková opravdu hezká tuba v krabičce, klasická, ale mně se to líbí tohleto balení. Co je taky pro velmi suchou pleť úplně úžasný, tak je Vichy Neovarilo Platinum. Já jsem se ho koupila teďko na Notínu, zase na podzim na zimu, je to tady konkrétně Rose Platinum, ale nude, ta hodně výživná verze. Je to úplně extrémně hutňák, prostě tohle je krém, který je opravdu pro velmi, velmi, velmi suchou pleť a starší pleť, ale já ho miluju, já ho dávám klidně i kolem očí na noc, za mě prostě naprostá pecka. No, ale to není všechno, já tady mám ještě na pleť tohle. A tohle je naprosto ikonický produkt, je to tedy Cicaper Tiger Grass Color Correcting Treatment od doktora Jarta. Určitě tento krém znáte. Je to v podstatě taková jako hydratační péče, ale je to zároveň i krémík na zarudnutí. Takže vy, kdo máte problém se zarudnutím pleti, třeba právě na podzim zimě, máte růžovku, něco takového, potřebujete to trošku jako, já bych řekla, projasnit, sjednotit ten tón, ale zároveň tu pleť hydratovat, tak tohle to je vynikající. Je to krém, který je v podstatě takové jako hodně bílo-zelený až, jo? On je opravdu zelený na pohled. Takže nelekejte se toho, protože když to rozetřete po pleti, tak ono to krásně udělá takový hydratovaný finish a tu pleť to jakoby rozjasní, sjednotí a trochu tu červenou v té pokožce potlačí. Což je přesně to, co já potřebuju, protože já mám pleť hodně citlivou v zimě, zvláště přechod, teplo, zima a tak dále, takže mi červená a tohle to je vynikající. Víte, že já úplně zbožňuju balzánky Narty od Bione, tedy konkrétně ten konopnej, ale u nás byl vyprodaný, tak já jsem prostě musela pořídit jiný. A to tyhle ty dva, je to tedy s arganovým olejem a s raketníkem, s vitamínem E. A oba dva jsou taky skvělý. Moc ráda je používám, takže pokud by byl někde vyprodaný konopný balzám Narty, tak určitě můžete zkusit i tyhle varianty, jsou taky krásně měkký, hydratační a já musím říct, že balzámky od Bione mám hodně, hodně ráda. Ještě tady mám něco na čištění pleti a to je právě od Vichy, tahleta Cleansing Foam Radiance Reveal Sensitive Skin, tahleta čistící pěna. Tu já používám třeba právě ve vaně nebo večer, když smiju make-up, tak abych úplně pleť dočistila a vyčistila, tak použiju tuhletu pěnu, která vůbec nevysušuje, je velmi šetrná a je opravdu výborná. Já mám Vichy fakt jako ráda, takže tohleto jsem si obojí pořídila, koupila. No a potom tady mám ještě něco na pokožku těla. Je to Neutrogena Deep Moisture Fast Absorbing, ale pozorné mlíko Comfort Balm. A je to tedy, no vidíte, že už tam skoro nic není, takový tělový máslo, který ale je velmi hydratační, je takový hutnější, ale rychle se vsakuje. Za mě tahle ta řada je fantastická a i tohle je výborný produkt. No a potom tady mám ještě masku pod oči, kterou jsem se taky koupila v DMku a teda takhle, já říkám koupila v DMku, ale já jsem jich spotřebovala možná 15-20 už, jo. Jsou totiž úplně skvělý. To jsou tedy tyto masky pod oči hydrogelový, Hydrogel Augen Pads s kyselinou hyaluronovou a kaktusovou vodou. Extra měkké hydrogelové oční polštářky ochlazují citlivé oční okolí a působí proti tmavým otokům a kruhům. Tohle to je perfektní v tom, že opravdu to můžete mít dlouho na tom očním okolí a ono to tak jako úplně energizuje, vyhlazuje a hydratuje. Tohle to fakt úplně neskutečně vyhladí oblast pod očima. Pokud jste ráno zmačkaný, prostě máte tam nějaký, já nevím, kruhy, vrásky, máte už třeba vyšší věk, 40+, koukněte se na to, stojí to pár korun. A potom tady mám ještě dva produkty, které se týkají péče o vlasy. Jednak tady mám tenhle ikonický Gisu olejček s medem. A je to tedy Honey Infused Hair Oil. Ten můžete sehnat v Sephoře. Rozhodně je to produkt, který taky trenduje na sociálních sítích a tento olejček je takový opravdu velmi hutný, bych řekla, na ty vlasy. Krásně voní a je spíše, já bych řekla, na nepodajný vlasy, takový možná tvrdší. Pro mě, pro ty jemný vlasy, je neskutečně příjemný a vyhlazující, tak jako uhladí to vlasový vlákno.
Ale řekla bych, že ty vlasy trošku zatěžuje. Nicméně ta vůně a ten pocit na těch vlasech je naprosto luxusní. A potom právě i na základě sociálních sítí, které mě sinfluencovaly, jsem si pořídila v DMku tenhle Gatubí Glut a to je vlastně takový lepidlo nebo gel na vlasy, se kterým si lidi dělají i obočí. Já jsem to ještě neskoušela na obočí, ale určitě to na obočí zkusím třeba jenom na Reelsko nebo na TikTok. Každopádně na uhlazení vlasů, když se děláte nějaký uvízaný třeba culík anebo drdol, tak je to úplně perfektní. Opravdu to krásně drží. Extremely Tough Looks 6. Screaming Hot, je to pravda. Drží to jako blázen. Tohle, když zaschne, tak to je úplný beton. Potom ale já bych řekla, že si musíte ty vlasy umýt, že opravdu není možný vůbec to rozčesat. Přátelé, pojďme na dekorativku a já toho tady mám fakt hodně, protože jsem testovala teďko na podzim září říjen jako šílená. Co bych vám chtěla ukázat v první řadě, tak je Lancôme a je to T-Idol Ultra Wear Care and Glow Makeup a Corrector. Používám odstín 115C. Vy jste viděli už video na Instagramu s líčením a viděli jste storíčka a já musím říct, že tento make-up je fantastický. Jak make-up, tak korektor obsahují přes 80% pečujícího séra. A je to opravdu znát, protože tyhle ty produkty jsou velmi pečující a hydratační. Fakt jako pro moji suchou pleť, zvláště na podzim na zimu, tohle je úplný balzám, miluju to. Lancôme má výbornou péči o pleť, ale má výborný i make-upy, korektory a řasenky, hlavně artěnky, teda taky samozřejmě takhle, oni toho mají dobrýho hodně. Ale prostě tohle to jsou takové kategorie, které já mám od nich nejradši a zvláště tady ty make-upy a korektory a řasenky jsou bombastický. Tohleto na suchou pleť 35-40+, potřebujete. Fakt vám říkám, pořiďte si to, protože i ten korektor má takovou jako ťapičku na to nanášení, že se trefíte přímo krásně do toho vnitřku oka, kde vám to projasní, zvláště pokud máte třeba takhle jako já zapadlý oko trochu, potřebujete rozjasnit, tak tohleto něco báječního. Další make-up, který teda opravdu jsem si říkala, to si sedám na zadek, je tento od MAC-u. Je to tedy nový make-up Studio Radiance Serum Powered Foundation. Opět teďko frčej tedy make-upy, které jsou zároveň i s pečujícím sérem. A pro mě je to něco, po čem jsem toužila celou svou vlogerskou kariéru, protože dřív byly ty make-upy takový dost vysušující a to pro moji pleť prostě 30+ už jako nebylo. Takže tohle skvělý. Studio Radiance řada, nebo respektive ta Studio Fix řada, výborný make-up i ten loňský, fakt skvělý, ale tohle to prostě, to je pleť jak z Photoshopu. Koukněte se na Instagram, na TikTok, případně na Facebook, kde mám krátký videa, kdy jsem testovala tento make-up. Úžasný, prostě to sjednotí, rozzáří, ta pleťovka vypadá fenomenálně. Nekončíme s make-upy, pozor, mám tady make-up a korektor od Rimmel, což byste, boom, teď mi to málem spadlo, asi nečekali, ale já jsem si koupila po delší době, po pár letech, zase tuhletu řadu Match Perfection od Rimmelu, a to jak korektor, tak make-up. A mám tady ještě pudr, ten jsem ještě neměla nikdy, tento pudr. A říkala jsem si, že to vyzkouším. Opět bylo Reelsko na Instagramu. Tento make-up je hydratační, má takovou jako neviditelnou texturu, že opravdu na den vůbec na té pleti nesedí, krásně se vpije, sjednotí, docela dobře kryje, dá se vrstvit, korektor nekryje moc, ale je takový rozjasňující na ten make-up, vypadá to fakt dobře. Já používám odstín 010 porcelán a tohle je 100 ivory. Za pár kaček z drogerky, já nevím, jestli korektor stojí kolem 100, make-up, já nevím, 180 nebo jak kde, prostě fakt levná kosmetika a zase na starší pleť opravdu výborný kombo. No a když to zapudrujete tímto Match Perfection pudrem transparentním, tak to zase vypadá jak z Photoshopu. Pozor, ještě nekončíme s make-upama, protože viděli jste v září, že jsme byli v Itálii, já jsem se byla podívat v továrně Deborah Milano. 100% se podívejte na video o Deborah Milano, o její historii, produktech, ale i na ten vlog, protože si myslím, že to bylo fakt hodně zajímavý video. A dostali jsme tam teda nový BBčko a potom já jsem nově zkoušela tenhle ten extra cover make-up od nich. To je něco fantastického. Mě to nepřekvapuje, protože prostě Deborah je výborná a na co šáhne, tak je skvělý. Každopádně to nový BBčko, Skin Booster BB Cream 5 v jednom s C-čkem,
je fakt báječný. Já používám odstín 0, který je do růžova. A prostě krása. 0 nebo 0,1 jsou růžový podtóny, jo, světlý. Nemáte na pleť nic, ale ta pleť v podstatě jako pocitově vypadá úžasně. To prostě vypadá, jako kdybyste měli pomalu krycí make-up, ale prostě není nic vidět. Na den tohleto je božský. Navíc je to prospěšný pro pleť. Má to SPF 15. No a to stejný, pokud chcete něco, že fakt to nebude vidět na pleti, ale zakryje to všechno a prostě vypadá to dokonale. Pořiďte si tohle. Já to miluju. Tento make-up je lehoučkej, ale má úplně extrémní krytí. Nepotřebujete vůbec k tomu korektor. Je to tedy make-up s korektorem 2 v 1. A fakt teda tento make-up, ačkoliv třeba jiný make-upy to slibuju taky, ale musíte dát korektor. U tohoto ne. Tohle to prostě navíc výborný aplikátor, tenhle ten velký. Já nevím, já to mám ráda, jo. Já vím, že spousta lidí říká, že prostě z hlediska hygieny to není ideální, že je lepší ta pumpička. Dobře, ale pokud to používáte jenom na sebe a to je tak protestovaný, takovýma zátěžákama to prošlo, že si to neumíte představit a nejste fakt čuňata, dáváte to na čistou pleť, tak si prostě jako nemyslím, že to je problém. Pokud nemáte fakt nějakou extrémně citlivou problémovou pleť, tak si myslím, že to nevadí vůbec ničemu. Každopádně 2 v 1, tedy jak jsem říkala, SPF 20, Pore Minimizer. Podívejte se na to video, protože tohleto je taky zase fantastický. Já se vrhám na paletky, na rtěnky, na řasenky. Mám tady spoustu řasenek. Hele, já jsem otestovala takových řasenek a rtěnek teďko, že byste tomu nevěřili. Každopádně prvně vám ukážu tento bronzer od Catrice. A tohle je řada Melted Sun. Je to cream bronzer v odstínu 020 Beach Babe. A je výborný, fakt je výborný. Úžasná barva, prostě dokonalá konzistence, vypadá to krásně, dneska já ho teda nemám, jo, ale prostě fakt je skvělej. Docela si teďko jedu krémový produkty, i když mám pocit, že na tu starší pleť ty pudrový tak jako vypadají líp, jo, třeba ty tvářenky, i když zase jak který, některý ty tvářenky nebo bronzery jsou skvělý i tyhle ty krémový a Catrice to umí. Potom, co tady mám dál, tak je tady tahle ta paletka od Essence, tu jsem si koupila na Pink Pandě, tuším, ale mají to i na Coop kosmetiku, už to mají i v drogérce. Je to nová paletka Love That Glow and Bronze. Pokud byste chtěli ji otestovat třeba zase i na krátký video, jenom speciálně na tuhletu paletku, tak dejte vědět dole. No a já jsem si dneska nalíčená jak oči, tak pleťovka. Pravda, ten bronzer je oranžovější, což teda nebejvá u Essence úplně zvykem. Ale je dost světlej, takže mě to asi úplně nevadí. Já to dala i místo tvářenky a je to podle mě v pohodě k tomhle teplému líčení. Takže proč ne, ale ty dva rozjasňovače jsou nádherný, mám to i na očích ten rozjasňovač, na tvářích. Podle mě to vypadá fakt dobře. Paletka je hezky pigmentovaná, nepráší. Myslím si, že na podzim je to úplně taková pohodová paletka, která mě se moc líbí. Další paletku, kterou miluju a kterou vám chci ukázat, tak je tahle ta od Catrice a je to tedy The Cozy Earth Eyeshadow Palette. Báječná. Nádherný odstíny, jsou tam dva velký khaki odstíny, který zbožňuju. Za pár kaček se s ní pracuje fakt dobře a myslím si, že na podzimí užijete. Jdeme ještě na ten bronzer a ten je od Deborah Milano. Je to Long Lasting Bronzer s vitamínem C, SPF 15 a tohle to je odstín 04. Nádherný neutrální odstín, který opravdu vypadá fantasticky. Docela bych řekla, že je dobrý i jako místo kontury, protože je takovej jako do hnědočervena, jo, a hlavně je velmi jemně mletej a docela dost slisovaný, takže toho nenaberete kilo, tak i světlá pleť ho může mít. A tady mám ještě jeden korektor, který jsem nově teďko vyzkoušela a to je Multi Perfector Max Factor Face Finity. Já mám odstín číslo 1. Je to takový ten korektor s tím velkým aplikátorem a ten mám teda dneska na sobě. Já bych řekla, že opravdu hezky prozáří okolí pod očima a navíc je to teda korektor, který hydratuje, rozjasňuje, sjednocuje. Střední vrstitelné krytí. Tohle to je prostě taky výborný korektor, vypadá moc hezky. Víte co, já vám ukážu nejdřív řasenky. Takže objevila jsem 3 úplně fantastické řasenky, kromě teda Rimmel řasenky Thrill Seeker, kterou jste viděli už milionkrát na Instagramu, takže nebudu ji tady ukazovat, ale je fakt dobrá. Kromě toho jsem objevila tuhle řasenku a to je Clinique High Impact Hi-Fi Volume Mascara. Slibuje až 230% objemu. A zase krátký video a hodnocení je na Instagramu v Reelskách. Tohle to je boží. Tahle ta řasenka
prodlužuje jako žádná jiná. Má takovej konický kartáček, vlákinka, dobře drží, udělá objem, prodloužení, prostě tohle to je pecka. Ta řasenka je fakt skvělá. A tady mám řasenku od Deborah Milano, Like Pro, tuhle tu červenou. Hele, já ji prostě zbožňuju. Fakt je to dobrá řasenka. Má strašně zvláštní kartáček, který je tak jako do takový šroubovice až. Ale ona udělá hezký objem, je výrazná, opravdu pro moje krátké řasy je velmi dobrá a hlavně drží ty řasy natočený. No a teď tady mám úplně dvě jako levný řasenky a to jsou řasenky od Essence. Jsou to tedy Wow Length Lash Without Limits a to hnědá a černá a obě jsou skvělý. Obě jsou fakt skvělý, pro mě jsou to dupy Sky High od Maybelline, opravdu výborní řasenky, které hodně prodlužujou, držej, nazvednou řasy. Mám tady tedy dva olejíčky na rty, který jsem si pořídila teďko v září, jednak je to tedy Fat Oil od NYXu, ale pozor, je to odstín 03 Supermodel a ten je nádherný. On je prostě takový růžovoučkej, krásně zabarví ty rty, neskutečně příjemný. Prostě tento odstín si určitě pořiďte. To stejný tento Glossin Lip Oil. Je to Glossin Glow Tinted Lip Oil od Catrice. Oni mají několik odstínů, zase velmi, velmi hutný olej na rty, který rty zabarví trochu, prostě úplně totálně vyhladí. Úžasný, miluju tento produkt. Dále tady mám tuhle rtěnku, kterou jste taky už viděli a to je odstín, který trenduje. To tady MAC odstín 540 Thanks It's MAC. Tahle rtěnka vypadá na rtech naprosto fantasticky a všude se říká, že to je nudka, která sluší všem a já s tím souhlasím. Pro světlejší typy si myslím, že je výborná takhle na podzim, protože je taková jako lehoulince, jako do hněda, ale je to spíš takovej hnědorůžový nude odstín, moc hezký. Já miluju velvet tady a řekla bych, že tohle to je příbuzná barva, takže opravdu krásná, krásná rtěnka. No a potom tady mám jednu nádhernou rtěnku, kterou jste viděli ve vlogu a to je Makeup by Mario. A je to odstín Daniela a to je odstín, který už je takový jako podzimní. Já tady mám na ní i vygravírovaný své jméno, Petra, dostávali jsme to právě na té tiskovce Sephora. A tohle je něco mezi vínovou, hnědou a cihlovou. Opravdu nádherný podzimní odstín a je to matná rtěnka. Vinyl ink od Maybelline, který jsem si pořídila nově, zase v té akci 1+1 v Rossmanu. 95 Captivated a 105 Golden. Tahle ta je taková dohněda studená nutka, tahle teplá nutka jako do cihlova. Obě dvě jsou nádherný, lesklý, výborně držej, hlavně ale protřepat, než to nanášíte na rty. Další rtěnka, kterou jsem se naprosto zamilovala, tak to je teda celá řada těchto tekutých rtěnek od Deborah Milano, Red Touch Comfort Matte Lipstick, odstín 12 je asi můj úplně nejoblíbenější, protože to je taková jako starorůžová, zase na podzim, naprosto nádherná barva. No a potom tady mám ještě, a to už je úplně poslední věc, ty dekorativky, tyhle ty tři tekutý rtěnky nový od L'Oréalu. A to jsem vám ukazovala už ve storíčkách, takže určitě sledujte i storíčka. Jsou to tedy Matte Resistance Lipstick od L'Oréal Paris. Tohle jsou moje tři nejoblíbenější odstíny, ale všechny jsou nádherný. Jednak je to teda 200 Lipstick and Chill, krásná, krásná, taková starorůžová. 240 Road Tripping, taková výraznější mauve růžová na podzim, tohleto pro studený typy, krása, to prostě budete milovat. A potom tady mám 105 Breakfast in Bed, to je taková klasická neutrální nutka. Tyhle rtěnky jsou komfortní, výborně držej, nevysušujou. Co se týká produktů, který mě nesedly, tak já jsem jich vybrala pár. Jedna, která, tohle je takový netradiční, ale mě to tak jako negativně překvapilo, že vám to tady musím ukázat. A to je kartáček, je to z DMK a je to řada Dontodent DM. Ten kartáček je levný, takže asi jsem to mohla čekat, ale to je něco tak strašného. Soft a extra soft, ale z toho tak bolej dásně. Hrůza, fakt úplná hrůza, takže tohleto já bych skoro řekla, abyste se to nekupovali, protože fakt je příšerný. Dále tady mám tuhle rtěnku Matte Pro Ink Liquid Lipstick od Catrice. Takhle dohněda, ale bohužel zrovna tento konkrétní odstín, který já jsem hodně chtěla, 160 I Win Everyday, dost jako flekatí. Jinak tyhle ty rtěnky miluju, ale tenhle opravdu flekatí, takže za mě bohužel, to je teda trochu mínus. Jako dá se s tím pohrát, ale
Já jsem zvyklá, že tyhle rtěnky jsou úplně bombastický a fakt ta hnědá je flekatán. Potom tady mám narty ještě dva produkty od Essence a to jsou teda tyhle ty dva z té řady Pink is the New Black, jako takhle. Oni nejsou úplně blbí, to zase nemůžu říct. Celá ta řada Pink is the New Black mě připadá jako povedená, vypadalo to na mě hezky, budu ji používat, používám ji občas, třeba balzámek pěkný, tvářenka pěkná, prostě celkově houbička, fakt dobrý nápad, ale tyhle dva konkrétní produkty z těch jako nadšená nejsem. Řeknu vám hned proč. Tenhle ten Juicy Bond, on ty rty zabarví trošičku tak jako do berry barvy, což není ošklivý, ale já mám hodně mrtvolný rty a když se tohle dám, tak to má takový jako šedej nádech a já vypadám prostě trošku jak umrlec, takže asi to není pro úplně všechny barvy rtů, tak bych to řekla. Jinak je to sladoučky, příjemný, všechno, jo? To neříkám, že je to blbý produkt úplně, ale pro mě to má svoje mínusy, takže jsem taková jako trošku na váškách. Tohle taky jako dělá to, co to má, fakt to hodně zabarvuje rty, ale pro mě to taková dost řvavá růžová, která mě se nelíbí. To je ostatně věc, která na těchto produktech mě trochu vadí, že vám to zabarví do barvy a předem nevíte do jaký. Takže to je takový celkem blbý a tohle to je na mě dost výrazně řvavě růžový. Takže z toho nejsem nadšená z té barvy. Mám tady od Essence ještě tohle, což jsem v Reelsku pochválila, protože ten efekt je nádherný. Ten efekt já chválím i tady, vypadá to fakt dobře a je to teda Multichrome Flakes od Essence Eyeshadow Topper. Nádherný valení, krásná taková lahvička, fakt je to pěkný, ale má to jednu nevýhodu, která mi opravdu vadí a já jsem si myslela, že jsem jediná, ale potom, když jsem vám dala recenzi na Instagramu, tak jste psali, že vám to dělá taky. A to je to, že to pálí na očích, ale fakt dost. Než to prostě zaschne, tak to strašně dlouho pálí a poměrně intenzivně. A já si myslím, že tohle na oční víčko se dávat v tom případě teda není úplně ideální. Potom tady mám tento make-up od NYXu, který bohužel prostě nesedí mojí pleti. Jinak je pěkný, vypadá hezky, fakt dobře kryje a má opravdu blurovací efekt. Já jsem si koupila v Rossmanu 03 Light Ivory a to, že to je teda tint foundation, já bych čekala, že to bude mít malý krytí, tak ale mě to zakrylo fakt hodně. Ale prostě mě tenhle ten make-up na té pleti sedí. Mě na té pleti sedí a nevpije se, takže je hrozně vidět, že mám make-up. Jako ta pleť vypadá hezky, je to takový opravdu jako rozblurovaný, hodně sjednocený, až jako zakrytý, všechno tak jako možná make-up na večer, na umělý světlo nebo na video, asi jo, ale jinak je na té pleti fakt vidět a navíc jako bych řekla, že už s mojí mimikou, hlavně kolem pusy prostě, tak já hodně tady prostě mám už ty vrásky, tak mi to tam zalejzá. Když jsem chvíli mluvila, tak jsem to měla všechno jako nadrhnutý v těch vrázkách, takže pro starší pleť asi ne. No a poslední propadák, který tady mám, a tohle je ale fakt hrůza, a já jsem to zkoušela znova dvakrát, dávala jsem tomu šanci, lepila jsem to jinak, hrála jsem si s páskem, ale prostě ne. To jsou tyhle ty nový řasy od Catrice 3D Wild Curl Lashes a jsou to teda fake 3D, no hele, za mě prostě ne. Jednak každá ta řasa je jiná, takže každý oko vypadá jinak, to jsem si všimla a že jsem si to lepila asi po druhý nebo po třetí. Pásek je strašně tlustej, neohebnej, prostě ty řasy se nepřizpůsobí tomu oku, vypadá to hrozně fejkově, jsou dost výrazní, prostě tohleto, já nechápu, proč to udělali, protože Catrice měla skvělý umělý řasy, vážně úplně perfektní. A tohleto je krok zpátky, to jsou řasy 2.16 a vůbec nevypadají dobře. To je úplně všechno, tedy stopek, já to tady jdu všechno poklidit, natočit prostřihy, mám toho tady opravdu teda požehnaně. Doufám, že se vám to líbilo, bylo to extra dlouhý, ale dejte mi vědět, jestli něco z toho, co jsem tady ukazovala, vás zaujalo třeba právě na těch reelskách a jestli něco byste ještě chtěli vidět podrobněji na kratším videu. Děkuji vám za pozornost, za zhlédnutí, za komentáře, případný lajky a odběry a těším se na vás příště. Ahoj!